Dobrý den, další rozhovor živě z Web Expo. Pro vás živě, ne? Pro vás ze záznamu, pro mě a pro Jakuba tady živě. Jakub Nešetřil z Epiary. Ahoj, Jakube. Děkuju, ahoj. Ty si teď domluvil krásnou, takovou velice hlubokou prezentaci na téma API. Já jsem ji vůbec nerozuměl, ale byly tam obrázky, takže se mi to líbilo. Takže byla hezká, děkuju. Přesně tak, byla tam nějaká ženská s prsama a nějaký zvířátka a tak. No výborně, to je pro mě ideální. Přesně takhle jsem si to představoval, když jsem to dělal tu přednášku, jak jsem si říkal, tenhle ten slide si zapamatuju. No. Asi tě teď budu muset trošku ponížit tu úroveň, na který jsi teď přednášel, jako na mojí úroveň, ale chtěl bych se tě vlastně zeptat, myslím, že spousta lidí to má tak, že o API slyšeli někdy poprvé před rokem, před dvěma, maximálně před třema. Jaká je ta síla hybná, nebo co se mění v tom světě toho internetu nebo v těch technologiích, že to API začíná být tak důležitý a že o něm se čím dál víc mluví i v jakoby, řekněme, mainstreamovějších médiích a obecně, že to je jakoby téma širší. Jasně. Já myslím, že to je obchodní posun, že to je jako do značné míry posun toho trhu jako takového, že to není technologický vývoj, ale že to je do značné míry vývoj ve způsobu, jakým lidi přemýšlejí o tom, jak jako budujou firmy a jak budujou jakoby svůj biznis na internetu. Jo? Takže ta největší hybná síla je právě to, co si řekl. Ta obrovská hybná síla v tom API světě je to, že před takovýma 3-4 rokama tady bylo prostě jako stovka 500 firm, který měli nějaký veřejný API. A dneska je jich třeba 10 tisíc. No, řádově, jestli 50 nebo 10, to je jedno, ale řádově 10 tisíc a za pár let jich bude milion. Jo? Protože to prostě, každý rok se to víc než dvojnásobí. Jo? Takže když to člověk jako extrapoluje, tak to opravdu roste příšerně rychle. Jo? Takže to je velká změna a právě proto je to takový téma teďka, protože ty API budujou tisíce a miliony lidí, který nikdy žádný API předtím nebudovali, a svým způsobem jsou v tom docela ztracený, podobně jako ty. Jo. Takže proto já jsem se i snažil tu přednášku udělat tak jako se zvířátkama a se skvěma slečnama, a protože spousta z těch lidí nikdy žádný API předtím nebudovala. Když říkáš, že tady bude milion APIs, samozřejmě to bylo jako nahozené číslo, bude na druhé straně jako 10 milionů vývojářů, kteří na ty APIs budou čekat a budou s nimi něco reálně dělat? Není to jako pak už samoučelní trošku ta tvorba? Tak jako třeba jenom Twitter už dneska oznámil, že má 1 milion third party vývojářů, který ho API používají. Jo? Já jsem nikdy Twitterový API nepoužil, teda to nesmím říct na kameru teďka, že to už je skoro jako kdybych nikdy nebyl na Facebooku, ale to je stále jako naprostej zlomek jako vývojářů, který na světě fungují. Já myslím, že lepší než říkat, že tady bude jako 1 milion API, je, že tady bude 1 milion produktů, který API používá. Jo? A teď je otázka, jestli tady bude jako 10 produktů, který udělá jeden vývojářský tým, nebo ne, ale myslím si, že to, co se mění víc, je, že čím dál tím víc produktů má nějakou svoji webovou verzi, nebo čím dál tím víc vlastně služeb okolo nás se posouvá do toho softwarového světa. Takový velmi slavný investor Mark Andreessen, který založil Netscape vlastně v 90. letech a teď má investiční fond, tak měl takovou jako slavnou hlášku, když říká, že software požírá svět. Jo? A což čímž chce říct, že jedna za druhou business oblastí postupně podléhají tomu, že jsou vlastně zesoftwarovaný. Jo? A ty typický příklady jsou třeba Amazon, který prostě zrujnuje nakladatele nebo jako prodejce knih, že jo? Protože prostě udělá software a vyřeší celý ten problém jako konzumování literatury prostě čistě softwarově a to řešení je mnohem efektivnější a pohodlnější pro zákazníky v konečném efektu. A tohle se děje ve spoustě různých odvětví a tak, jak postupně se jakoby rozrůstá i ten software a jeho reprezentace v našem životě, tak se rozrůstají i ty API, které umožňují těm programům se mezi sebou propojovat. Teď se zeptám trošku naopak, než bych se tě asi měl ptát, protože tvůj biznis je přesně na opačné straně, ale nebude ta jako závislost, že čím dál víc služeb a jakoby malých firm a vývojářů bude závislejch na těch API, který jim někdo poskytne? Není to jako nějaká hrozba, jak se třeba díváš na to, co dělá Twitter, jo? Twitter, že jo, a jeho vztah s vývojářema je teď poslední měsíce docela oživají téma. Ano. Twitter prostě nějak sekne do API, vydá nějaký nový pravidla a teď spousta firm se nestačí divit. Jak je třeba tvůj osobní názor na tuhle kauzu, Twitter a vývojáři? Já myslím, že teď si vývojáři uvědomujou, aspoň ty, kteří vyvíjejí produkty, které jsou komerční, že používat cizí API je forma nějaký partnerství mezi dvěma firmama, jako každá jiná. Partnerství jako ve světě obchodu a ve světě firm není nic novýho. Firmy často spolu jako navazují nějaké partnerství a vypomáhají si vzájemně.
ale v jiných oblastech se k tomu jako i dřív historicky stavili tak, že třeba dělali nějaký jako riskový scénáře nebo snažili se nebejt kompletně závislí na partnerství s jednou jedinou firmou, protože to znamená, že pokud ta firma je odstřihne, tak oni jsou úplně, úplně nahraný. A s API je to stejný jako s každou další formou obchodního partnerství. Pokud na tom chcete vydělat peníze, pokud je na tom váš biznis založený, pokud je to jediný způsob, jakým vy můžete dělat to, co vyděláte, váš produkt, vaši službu, vaši hodnotu, tak potom musíte buď to mít nějakým způsobem tohle jako smluvně ošetřený s tou partnerskou firmou, anebo nebo třeba rozložit tu závislost na víc firem, aby tam byla nějaká jako mitigace toho rizika, nějaký pokrytí toho rizika. A, takže je to obchodní otázka. Prostě ta technologie je v tom relativně neutrální, stejně tak jako s telefonem se dá taky zavolat někomu, aby někoho zastřelil. Prostě ta technologie to jenom umožňuje a je to o nějakém vyspění toho segmentu, že si uvědomí, že to vlastně jsou obchodní vztahy, které je potřeba řešit jako každý jiný obchodní vztahy. Super, tyhle rozhovory mají být prý krátký, takže já myslím, že jsme toho tak akorát dosáhli. Já jsem sám v šoku, že jsem dokázal vést rozhovor na téma ne, API. Bylo to skvělý. No. Tak díky to byly výborné otázky. No. My jsme tě ještě neměli ve sklepě, ty internetovým, takže proto mě napadá spousta otázek, ale to si necháme na nějaký další rozhovor. Takže jasně. Ještě jednou díky, taky díky a zase si sem přivedem za chvíli určitě někoho dalšího. Já vás všechny zdravím. Díky, Vojto. Díky.